lidi, tady David a jsem tu sám, ale dneska je tady s mnou prcek, ale vám ho ukázat nebudu. Jestli chcete, tak mi dejte aspoň, prosím, aspoň 20 lajků a potom budu natáčet Minecraft a už vím, jak se to mluví. Nepromiň, že mluvím rychle nahlas. A jestli mě slyšíš, Adamko, tak to natáču pro tebe. Adamko je prasátko, jako ten čurinka, ta. Tak čau.